Zlomky, úvodní seznámení, strana 63, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napište zlomkem, kolik bombónů z celku zůstalo v krabici. Tak, krabice, to je celek, a ty bombóny, které nejsou vidět nebo jsou nevybarvené, tak ty jsou asi pryč. Ty jsou snědené. No a tento vybarvený bude ještě ten, co tam zůstal. Čeká na snězení. Tak, jaký je celek? Celek jsou dva bombóny. Takže počet částí v krabici dvě, no a jedna z těch částí tam zůstala. Takže v krabici zůstala jedna polovina bombónů. Celek jsou tři. Bombony. No, a jeden zůstal. V krabici zůstala jedna třetina bombónů. Jeden, dva, tři, čtyři, pět bombónů je celek. V krabici bylo pět částí. Jedna z těch částí, jeden bombón tam zůstal. V krabici zůstala jedna pětina bombónů. Podíváme se sem, takže jak to zapíšeme? Jedna část. Výborně, z celku. A celek je tohle. Jedna šestina. C je, yeah, to vypadá také na jednu šestinu, jenom, jenom jsou ty bombony jinak seřazené. Také zůstala pouze jedna šestina. No a tady nejvíce bombónů, ale také jich nejvíce, ubilo. Zůstala tam pouze jedna a celek byl devět jedna devítina. Podíváme se na řešení, máme to správně. Fajn, docela zajímavé cvičení.